Čusté lidi, já si tam u dalšího videa Spooty Gamer tady není, bohužel, ale právě jsme byli venku, přišli jsme a farmili jsme celou dobu, jsme si udělali takovýhle prostě hrádek a tady prostě farmíme Crimson Key mod a právě přišel a řekl mi, že mu padnul Crimson Key mod. Takže já jenom chtěl ukázat vlastně, jak to vlastně vypadá, když to farmíme. Ještě bude samostatný video, kde vyrobím ten Crimson Key a budem to otevírat. Nevím, jestli se mnou bude chtít Spooty Gamer, nevím, dám ho do popisku, ale každopádně je strašně malá šance, že vám to padne, takže já jsem strašně rád, že nám to padlo. A já se s vámi loučím, mějte se hezky, pozdravujte všechny. Čus.